Fotbalisté České Třebové poměřili své síly s týmem ze Dvora Králové nad Labem. Domácí hráli v růžových dresech a hosté se oblékli do modré. První gól padl v 70. minutě, střelil ho domácí útočník Libor Pešek. Nějaký závar centr ze strany to bylo, můj spoluhráč to trefil hlavou, já jsem to tam z voleje napálil. Byla to taková přízemní lehká střela a padlo to tam. V 88. minutě zvýšil skóre domácích na 2-0 obránce František Ptáček. To bylo docela rychlý, ale viděl jsem to už od začátku. Po soupeřovi standardce byl break, jsem to viděl, jak jsem běžel dopředu a dotáhli jsme to až do konce, no, já jsem to tam umístil. Ačkoliv byl Dvůr Králové nad Labem tabulkově výše, proti Třebovským v podstatě neměl šanci. Utkání z naší strany hodně nedůrazný. Prohrávali jsme osobní souboje a v prvním poločase, co jsme měli šance, tak jsme neproměnili. Utkání vyrovnaný do poslední nebo až do nějaké 70. minuty otevřený, prostě, takže já jsem samozřejmě velice spokojený. Příští domácí zápas odehraje Česká Třebová v sobotu 23. května proti Benátkám nad Jizerou.